tady vidíte prasátka v přímém přenosu, natáčený při baterce, při obyčejné baterce. A už se mi to nelíbí. Normálně prasátka na pár metrů, svítím na ně baterkou a ani to s nima nejde. Akorát zalezli dál do porostu. Tady vidíte, že ty prasata jsou odvyklí lovu při baterce a prakticky na ně ani moc nereagují, takže kdybych chtěl lovit, tak jedno z těch čuníků můžu klidně skolit.